To rozhodnutí naočkovat se bylo pro mě jednoduché, protože jsme to předem probrali s mou rodinou a taky proto, že personál, který o nás pečuje, se nechal naočkovat. Mě nemuselo nic přesvědčovat tomu, abych se nechal naočkovat. Přesvědčilo mi to, když jsem slyšela výrok pana Jiřího Suchého: nechci zemřít, proto si nechám očkovat. Nepochybovala jsem o tom, že je to správně, že je to pro naše zdraví. Přesvědčilo mě o tom, že mi zemřeli a opustili mě dvě milé kamarádky. Jedna mi zemřela kolem Vánoc a druhá asi před 14 dny. Problém by jsem si přála, aby to malo nějaký účinek a aby lidé už tolko netrpeli. Prostřední sestra se trochu bála, tak se mi vysvětlila, že to nic není, aby se nebála. Jedna naše kamarádka mě očkování rozmlouvala, ale já obavy naprosto nemám. Velice toužím nechat se naočkovat, protože nehodlám skončit tak rychle v krematoriu. Očkovat jsem se nechala, abych se zase setkala se svojí rodinou. Je to už 3 týdny, co jsem je neviděla. Asi před 2 měsíci. V létě a teď o Vánocích. Chci jim vzkázat, aby se nechali očkovat, aby si pečovali o své zdraví, to je nejdůležitější, a hlavně, aby se měli rádi. Dnešní mladá generace je dostatečně vyspělá a dostatečně vzdělaná k tomu, aby se rozhodla sama, jestli se nechá nebo nenechá očkovat. Přežil jsem druhou světovou válku, přežil jsem komunismus, a přežiju i tohle. Člověk, který žil takým spokojným životem, že by i takovou smrtou mal odjíst. A mě prostě tímto způsobem, co nás prenasleduje momentálně.